Tak víceméně ten zápas naplnil to, co jsme od něho očekávali. My jsme samozřejmě potom možná nečekaném přídělu budu v těch úvodních čtyřech zápasech mohli být považováni za favority a vím, že v téhle moje nějaká idea do téhle sezóny je, že my v žádném zápase s tím mladým týmem favority nebudeme. A bohužel ten zápas to potvrdil. Kladno bylo lepším týmem. My jsme byli silní na defenzivní straně, ať už to bylo oslabení, ať to bylo v tom, že nás tam několikrát v návaznosti na ty oslabení zavřeli v obraném pásmu, tak v těch takových malých detailech hokejka na hokejku, že jsme do těch vyložených příležitostí ne vždycky, ale ve většině případů nepouštěli. Samozřejmě potom jsme se dostali do toho vedení 2-0. Tam ta chyba vznikla, byl tam faul údajně, takže tam jsme si toho hráče v tom 6-5 nepokryli a pak tam byla chyba při gole na 2-2. Ale opravdu přiznávám, že byli bychom rádi i za bod z tohohle zápasu a nakonec je to štěstí ve třetím prodloužení, které jsme teďka hráli vlastně v krátké době, tak se přiklonilo na naši stranu, ale moje přesvědčení jednoznačné je, že o těch body lehce vozit nebudou a ten zápas to jednoznačně potvrdil. Takže já musím být pokorný, máme za sebou 5 zápasů v 10 dnech a ten příděl je solidní a čeká nás spousta další práce a těch bodů dvou tady z téhle horké půdy. To byla vynikající atmosféra a velmi kvalitní výkon domácí, tak si nesmírně cení. Tak se to hodnotí těžko, nebo myslím si, že v průběhu druhé třetiny by pro nás byl bod málo, 10 minut před koncem zase bychom bod brali určitě všema 10. Já si myslím, že jsme dneska podali asi nejkompaktnější výkon z těch 4 zápasů, který máme za sebou a to je pro nás pozitivum, že jsme se zlepšili a uhráli jsme první bod.